Radomír Vyhlas podlehl v prvním kole kvalifikace Milanu Válkovi 2-6-0-6, tak jaký to byl zápas? Zápas byl dobrý, hodně dvojchyb jsem dělal a proto jsem prohrál. Zápas je nedobrý. Naposledy jste hrál v Jablonci, tak už máte víc natrénováno třeba? Hrál jsem od té doby každý den, takže natrénováno mám, ale jak bylo dneska vidět, tak mi to nepomohlo. No. Čím myslíte, že to bylo? Dvojchyby podání, jo. Podání bylo slabé. Takže pro příště musíte zlepšit podání? Hlavně. Musím se asi uklidnit, myslím, že podání bylo docela dobrý, kdyby to, když jsem byl v klidu a nevím, asi tomu nic nechybí. Jo. Prostě nevyšlo to dneska, no, nevadí. Váš soupeř hrál poprvé mezi muži na Future, tak bylo to znát? Trošku znát to možná bylo, ale jo, jako nebyl to žádný velký rozdíl, každý někdy hraje poprvé. Na jakých dalších turnajích se představíte? Příští týden v Brně, tuším, že další turnaj, nejsem si jistý, jestli tam pojedu. Snad jo, no, nevím. Tak díky moc za rozhodování, se v dalších zápasech víc daří. Taky díky.